Tubu, pojď, já si to nějak rychle pak. Jestli jsem náhodou neměl dostat žlutou kartu za to. Pojď, Peťko, chytneš. Dobře. Tak já jdu, ať rumy nerozuměním. Ne, to bude, pane. Ne, to bude, žávo. Ne, to zkusím, skáru. Dobře, robí, dobře. Pojďte. Jako se přijáme jak vrát, jo? Jo. Tam někdo na pojď na tři. Jo? Můžu si teď jednu chytnout? Já to chytnu. Já chytám jedině, když mi někdo zkusí, že bude chytnout. No píčo, tobě jsem nechtěl, kámo. Já už se do práce zítra, ale když se pro hajomu, vole. Mě na svoji někdo na tým. Opa, ale šel jsem po ní, že? Jak jsem vytěl. Jo, chytni to! Nejdete? Vydali jsme titul, jestli to pítek. Hugo! Nezbýr! Koby! Nezbýr dvakrát popadne. To je tak podle pravidel?